Tak, vážené dámy a vážení pánové, já děkuji za slovo a já jsem dostala tu čest tady představit jednu z velmi důležitých komponent právě hodnocení zdravotnických technologií a to je nákladová efektivita, tedy nákladové hodnocení. A vybrali jsme modelový příklad pro screening kolorektálního karcinomu. Já bych tady na úvod jenom v krátkosti zmínila, jakým způsobem aktuálně v České republice ten program funguje. To znamená, je cílen na osoby od 50 let věku s tím, že uh, osoby mají na výběr, zda se zvolí test na okultní krvácení do stolice. Tento by měl být podstupován ve věku 50 až 54 let v jednoletém intervalu, uh, od 55 let potom v intervalu dvouletém. Uh, v případě pozitivity toho testu by měla následovat uh, v podstatě tox plus kolonoskopie, která by měla potvrdit, případně vyvrátit ten nález. A alternativou je potom screeningová kolonoskopie, která by měla probíhat v tom desetiletém intervalu v případě, že byl ten výsledek negativní. Co se týče nějaké informační podpory screeningových programů v České republice, tak tam pracujeme tedy s již zmiňovanými zdroji Národního zdravotnického informačního systému, konkrétně je to Národní onkologický registr, který nám vlastně umožňuje monitorovat epidemiologii a samozřejmě nějakým způsobem evaluovat dopad těch screeningových programů na populaci. Dále je to potom ten nejníže zmíněný, a to je Národní registr hrazených zdravotních služeb, kde vlastně pomocí vykázaných zdravotních výkonů může můžeme monitorovat indikátory kvality a například třeba stanovit pokrytí těmi screeningovými programy, případně nějaké další vlastně procesní a populační indikátory kvality hodnotit. A nedílnou součástí je také monitoring toho screeningového procesu v centrech, který provádíme prostřednictvím národních registrů screeningových programů. A tento také slouží právě například k výpočtům nějakých ukazatelů kvality, kvantifikace a případně případně popis nějakých detekovaných zhoubných nádorů či prekanceros. A nyní už bych se tedy věnovala přímo aplikaci toho modelového hodnocení nákladové efektivity. A jak už bylo tady několikrát zmíněno, tak vlastně i vyhodnocení nějakých finančních přínosů, respektive účinku, vztahu, popis vztahu účinku té zdravotnické technologie a nákladů by mělo být nezbytnou součástí HTA, s tím, že většinou ten proces spočívá v tom, že srovnáváme několik zdravotnických technologií, v případě screeningových programů spíše strategií. A my jsme i v rámci České republiky, respektive my u nás v Národním screeningovém centru, vytvořili právě model nákladové efektivity, který srovnává konkrétně tři strategie. Tou nulovou strategií v podstatě přirozený průběh onemocnění bez screeningového programu. To znamená, to je nějaká situace, jaká by tady u nás byla pokud by ten screening nebyl zaveden. Alternativou jsou potom dvě screeningové strategie, s tím, že jedna je každoroční test na okultní krvácení ve věku 50 až 54 let, následovaný kolonoskopí. V tom druhém případě je následovaný i nadále tím testem, nicméně interval je zde dvouletý. Základním vstupem do toho modelování je nějaká definice přirozeného průběhu nemocní kolorektálním karcinomem. Na tomto obrázku můžete vidět strukturu modelu, kterou jsme i my využili, a která je inspirována modelem, který byl vytvořen na Harvardově univerzitě. Ten model obsahuje nějaký, nějaké stavy. S tím, že to, ten primární stav je samozřejmě zdravý, to znamená absence neoplázie a následují potom nějaké prekancerózní stavy, to znamená, nízkorizikový, vysoce rizikový adenom. A samozřejmě osoba se může dostat až do stavu kolorektálního karcinomu v jednotlivých stádiích, kdy samozřejmě v případě diagnostiky pak po nějakém časovém intervalu dochází k úmrtí. V rámci toho modelu byly samozřejmě zohledněny i další vstupy, jako třeba například úmrtí z jiných příčin, které právě získáváme pomocí úmrtnostních tabulek České republiky. A samozřejmě ten celý model, ačkoliv byl převzat, tak byl kalibrován nějakým způsobem na tu českou populaci, to znamená, ty, aby ty výstupy a ta epidemiologická, ten epidemiologický vlastně výstup co nejlépe replikoval to, co u nás v České republice pozorujeme. A tady na tomto snímku už můžete vidět přímo jakým způsobem je ten model strukturován. To znamená jedná se o takzvaný Markovský model. Víceméně ta charakteristika modelu je taková, že modelujeme nějakou kohortu osob. V tomto případě jsme modelovali 100 000 osob. A víceméně jeden cyklus z toho modelu byl jeden rok života osoby. A ta osoba různě prochází tím modelem, s tím, že se vždycky v, jednotlivém, v jednotlivých cyklech dostává do tzv. Markovských uzlů, kde právě dochází k tomu, že pokračuje nějakým, s nějakou určitou pravděpodobností do dalšího stavu. To znamená, pokud se podíváme například na. Ten první šipkou označený Markovský úzel, tak tam jsou určité pravděpodobnosti toho, že se u osoby vyvine adenom, kolorektální karcinom, případně osoba zůstává zdravá, anebo dochází k úmrtí. Do toho modelu pak byly následně tedy zahrnuty ty jednotlivé screeningové strategie. To znamená, v tomto případě například můžeme vidět, že osoba přichází na screening. Pokud je ten screening pozitivní, tak je osoba léčena a samozřejmě pokud je ta léčba nějakým způsobem adekvátní, tak se dostává zpátky do toho stavu zdraví. Samozřejmě ale ten screening může být také třeba falešně negativní. To znamená, potom ta osoba samozřejmě může progredovat, může zůstat v tom stejném stavu a samozřejmě také víme, že ne všichni ne všichni cílové cílové populace se toho screeningu účastní, to znamená i v případě, že tam je nějaká patologie, tak samozřejmě modelujeme i také tu neúčast ve screeningu. A nyní bych se krátce zmínila k velmi důležitému bodu, který nám vlastně do té nákladové efektivity vstupuje, a to je odhad nákladů na péči o pacienty s kolorektálním karcinomem. Víceméně v České republice aktuálně není úplně přesně známo, jaké tyto náklady jsou, nicméně my máme k dispozici datové zdroje pomocí kterých můžeme tyto odhady nějakým způsobem zjistit. Konkrétně jsme zvolili přístup odhadů prostřednictvím případů a kontrol, kdy jsme vlastně u pacientů, kteří měli diagnostikovaný kolorektální karcinom do roku 2017 zhledat Národního onkologického registru, identifikovali veškeré vykázané výkony, zdravotnické pomůcky, náklady na ošetřování v datech Národního registru hrazených zdravotních služeb. A a tento vlastně soubor pacientů čítal přibližně 100 000 osob. A vlastně u, u těchto pacientů jsme tedy zjistili průměrné měsíční a roční náklady. A potom tou druhou skupinou pacientů, respektive ne pacientů, ale kontrol, byla, byl náhodný výběr 500 tisíc osob z Národního registru hrazených zdravotních služeb, které neměly diagnostikovaný kolorektální karcinom. A ty, těmto jsme vlastně náhodně přiřadili pseudodatum pseudo začátku sledování a samozřejmě jsme také sledovali jejich věkovou strukturu tak, aby ta skupina případů a kontrol byla víceméně napárována co nejpřesněji a měli jsme nějaké dvě srovnatelné skupiny. Osob a u těchto jsme také sledovali veškeré jejich vykázané zdravotní pomůcky, léčiva, výkony a tak dále. A opět i u těchto jsme získali vlastně průměrné měsíční a roční náklady. A pak vlastně prostým odečtením jsme získali právě náklady na. Náklady na právě ty osoby s kolorektálním karcinomem, s tím, že ale ještě, co jsme také rozlišovali, tak je samozřejmě důležité vnímat to, že ty náklady jsou odlišné jednak dle stádií dle stádia, ve kterém je to onemocnění diagnostikováno, ale dále jsme také ještě rozlišovali právě klinickou fázi toho onemocnění, to znamená, určovali jsme si vlastně, zda se ta osoba nacházela v iniciální, průběžné nebo terminální fázi, takže tady třeba, když se podíváme například pacienta číslo 5, tak tento byl diagnostikován 1. 6. 2011. Zároveň v tom sledovaném období také zemřel, to znamená, těch posledních 12 měsíců bylo určeno jako fáze terminální, prvních 12 měsíců jako fáze iniciální a vlastně těch 48 měsíců mezi tím byla fáze průběžná. No a na základě těchto vstupů jsme tedy získali odhad průměrných ročních nákladů dle jednotlivých stádí a dle právě těch klinických fází. To znamená, ty výsledky můžete vidět zde. Nicméně cílem nebylo získat ty průměrné roční náklady, ale vlastně odhadnout celoživotní náklady na péči o pacienta dle diagnostikovaného stádia. A to nám umožnil právě Národní onkologický registr, který na základě dat. Z něhož můžeme zjistit právě celkové přežití pacientů s kolorektálním karcinomem. A vlastně samozřejmě víme, že čím je to stádium nižší při diagnoze, tím je to ob... Tím je ten median přežití samozřejmě vyšší. A právě na tato data jsme aplikovali vypočtené průměrné náklady roční, a tím jsme vlastně získali celoživotní náklady. To znamená, tyto už můžete vidět zde. Jedná se tedy o celoživotní náklady dle stádia, ve kterém byla daná osoba diagnostikovaná. S tím, že jsme samozřejmě zjistili, že ty náklady se zvyšují, nicméně u toho čtvrtého stádia jsou nižší než u stádia třetího což je právě způsobeno tím, že vlastně ten medián přežití je u těch osob, které jsou diagnostikovány ve čtvrtém stádiu, násobně nižší než u těch osob, které jsou diagnostikovány například ve stádiu třetím. A tím pádem se i samozřejmě nějakým způsobem poměrově snižují ty náklady, protože ta osoba je v té péči mnohem kratší dobu. A nyní už tedy přímo k výsledkům hodnocení nákladové efektivity, to znamená ten Markovský model, který jsem představovala na začátku. Tak samozřejmě, aby nějakým způsobem správně fungoval, tak je důležité ho dobře naplnit. To znamená, jednak je potřebná právě definice přirozeného průběhu onemocnění, samozřejmě je také správ no, důležité si správně definovat ten screeningový proces. A samozřejmě v neposlední řadě, kromě těch nákladů na pacienta s kolorektálním karcinomem, je důležité i vědět náklady screeningového vyšetření, které jsou samozřejmě dostupné a my využíváme právě sazebních zdravotních výkonů, kde má každé to screeningové vyšetření nějaké adekvátní ohodnocení. Výstupy toho modelu jsou potom například uspořené náklady v rámci těch jednotlivých strategií, například přepočtené na jednu osobu, dále potom zachráněné roky života. A takový parametr, který je velmi často publikován i v zahraničních, v zahraničních studiích, tak je ICER, což je vlastně parametr, který dává nějakým způsobem právě do souvislosti ty uspořené náklady a zachráněné roky života a velmi často je lze vlastně interpretovat jako nějakou tu úsporu právě na jeden zachráněný rok života. A teď už přímo k těm výsledkům. Takže tady na tomto snímku můžete vidět vybrané výsledky z našeho modelu, s tím, že samozřejmě ten model produkuje celou řadu výstupů. My jsme tady vybrali vývoj mortality a konkrétní ty přírůstkové náklady a zachráněné roky života. A už vlastně na první pohled je patrné, že ten model bez screeningu, tedy ta červená křivka, je nejvyšší z těch všech třech sledovaných, a ty obě screeningové strategie mají samozřejmě tu mortalitu nižší. A zároveň můžeme vidět, že přírůstkové náklady v tomto případě nebyly, protože tady máme vlastně záporné hodnoty, ale zároveň jsme došli k nějakým získaným rokům života. To znamená, pokud bychom to chtěli nějakým způsobem interpretovat, tak ty screeningové strategie jsou samozřejmě dominantní nad tou strategií bez screeningu, jsou účinnější, ale lze je označit jako nákladově efektivní a v tomto konkrétním případě je lze dokonce označit jako náklady šetřící strategie. Tedy dámy a pánové, dovolte mi, abych krátce schrnula. Nákladové hodnocení by mělo být nedílnou součástí právě HTA, hodnocení zdravotnických technologií nebo strategií. Nezbytné je však samozřejmě zajiště... nezbytné je zajištění komplexní informační podpory a samozřejmě dalších doplňujících datových zdrojů. S tím, že nesmíme zapomínat na to, že pokud nějaké ty datové zdroje přebíráme ze zahraničí, tak bychom měli také veškerý ten proces kalibrovat na českou populaci. A i u nás v České republice se podařilo na dostupných datech ověřit právě nákladovou efektivitu kolorektálního screeningu, jak bylo doloženo i v zahraničních studiích. To znamená, Rektální screening byl z dlouhodobého hlediska vyhodnocen jako nákladově efektivní, dokonce šetřící preventivní program. A děkuji za pozornost.